Za 100 minut se nikdo v celém sále nezasmál. Nikdo. Jo? A rád bych řekl, že tenhle ten film má smysl vidět z jednoduchého důvodu. Venom, po tom, co doslova honí nul a hromada Mzáků má čas se zastavit v Las Vegas, kde z nějakýho důvodu potká tu aziatku z prádelny, která z nějakýho důvodu je najednou milionářka, je ve Vegas a gamblí tam. A on se přepne do Venoma a začne s ní tancovat na Abu, ale v půlce toho Abasongu songu to začne remixovat a je z toho zrychlená remix TikTok verze a oni začnou tancovat rychlejš a kvůli tomu, že on je ve Venom formě, aby mohl tancovat, tak ho ty mimozemštění zaměřej a kvůli tomu zautočej na Las Vegas, aby se spustilo v finále toho filmu. Absolutní pík. Absolutní pík. Opravdu, jako, opravdu.